Takže čau lidi, jenom vám chci říct, že jestli jste věděli, že tady v Rebel, tady jako když jdete takhle nahoru, jak je tady to NPCčko, a když jdete sem dolů, no tak tady, jakože ty zaškrtlí už jsou mrtví ty bossové, a tady ta, Horka, fakt vidíte, že ještě žije na mapě a ostatní už nežijí. Věděli jste o tom?